How would you convince your friends? I don't know. Or some of the friends, I actually made them taste them and I didn't even tell that there is a cricket. Obviously, they didn't recognize anything. They said, ah, tastes good. Na rozdíl od mnoha dalších států Evropské unie tvoří v České republice energetika významnou část uhlíkové stopy každého obyvatele. ČES a ostatní firmy totiž provozují hnědouhelné doly, aby mohly za hranice vyvážet levnou, jenže špinavou elektřinu.